Hola, já jsem Tak a dneska tu máme brutálně těžkou tsunami challenge Minecraftu společně s Kukim. Čus! A společně s tady s Ikonem. Ejoj! Tak jo, já si myslím, že není čas zdržovat, není čas kecat a pustíme se rovnou do hry. Jdeme na to, Hoši? Jdeme na to, brácho! Jdeme! Jo! Tak jo, jsme tady, jsme v takovém pěkném lesíku, že Hoši? Ano, takže já si myslím, že můžeme hnedka teď začít a tsunami už jede, už, takže musíme začít rychle, pojďte, jo, pojďte, tsunami už jede, pojďte, pojďte, pojďme. Tak jo, já vezmu dřevo a potom půjdu teda do nějaké jeskynky, okay. Jeskynky, přesně, dobře? Přesně, jo, super. Dobře, dobře, tak jo. Ty achievementy dám. Jo, přesně, no. Tolik achievementů dostáváme, to je super, že Hoši? Ok, počkej, tak. Okay, tak jo, a ještě musím, musím říct, že bez Cookieho by tohle video vůbec nebylo, protože on tenhle server zařídil, protože to prostě umí, že jo, a takže mu musíte za tohle dát odběr na jeho channel, takže v popisku budete mít odkaz, takže dejte to tam, dejte tam ten odběr a Ikonovi samozřejmě taky, protože to je prostě Ikon, že jo. Děkuji, tak jo. Děkuji moc. Ty achievementy jsou nejlepší. Hoši, že jo? Jo, hej, přesně, přesně. Dobře, dobře, počkej, tak jo. Další, tak. Jakobu břízu, chlapci. Jakobu prostě břízu, co vy? Já teď už těžím nějaký ten kámen hezky, time to mine, nádhera. Taky, jsou nejlepší, no. My už to totiž máme jakože celkem jakože v gripu, jelikož už jsme to, že jo, točili s Ikonem tady a tak, to je takový no, poprvé. Já jsem takový, to je takové to je moje čátečný. Poprvé. Našel jsem Irony na první dobrou. Super. Tak jo, a dřevo vlastně ne, to je láva, že jo, já jsem šulín. No, ze dřeva už mě barák nestav, jako doporučuji uvědomil, že to je vlastně láva, že jo. Doporučuji nestavět jako ze dřeva, ale třeba z hlíny taky jo, můžu, ne? To je v pohodě. Jo, to nebude protýkat, ne? No nebude. Aha. Budeme se snažit jako o nějakou tu estetiku, aby to nějak vypadalo. Můžeme udělat nějaký podzemní bunkr třeba, klidně, jak budeš chtít. No, ale můžeme taky tři domky, které budou propojené úžasným tunelem, no, který přesně, nikdy neprotíče, dobře? Tak jo, uděláme nějaké velké a hezké tři domečky a bude to strašně super. Tak jo, a ještě děkuju moc Ilsekovi za intro, které tady už v tomhle videu mám, takže děkuju moc. Taky ho máte dole v popisku, že jo, teď tam bude tolik lidí v popisku, že to není možné prostě. Celá squad tady se sešla. Jo, ale hlavně dejte Kukimo, Ikonovi a Ilsekovi, tam asi ostatní už nebudou. Omlouvám se za ten grkanec, jo, ještě. To se občas stává. Jako, my jsme jenom youtuberi, nejsme nějaký. Jo, roboty. My jsme normální lidi a nejsme něco jako monstra youtuberské, že jo, Hoši? Jo, přesně tak. No tak když byl monstrum, tak si grkneš ještě víc, ale. No, to jo, víš, to jo. Blbý? Tady jsme nenašli žádnou jeskyni, takže ono to je trochu. Hot topic, hej, ty nějak seš přede mnou, ty seš jiný Minecraft. To nevadí, kdo je hot topic. No hot topic Kuky je hot tady topic, jo? To je šuda. Až moc hot topic. Já tu někomu lezu, no, ale to nevadí. Materiály. Počkej, jaký materiál už máte, Hoši? Já mám takový ten Adenis a Polis. Mám jeskyni, guys. Jak to? No. Počkej, já se začnu kopat dolů, dobře, Hoši? A budu mít nějaké já super věci, makat. Jo? Fakt to je do 10 no, minut prostě makat, za tsunami. Hej, za fulku tu je, hej. Co když přijde dřív, to musíme zvládnout, Hoši. To musíme, zvládnout nějak cip, ty kráso. Jak cip? Já jsem našel tu jeskynku, co ty, šuldo. Jo? Počkej, mám tu iron, mám ho vzít? Okay, já hej, tady těžím, už mi dochází krumpáč. Mám 11 ironu, 16. Jo, nice. Dobře, to, a k čemu to stačí, to stačí. Musíme postavit pořádné house, Hoši, až nám to tam prostě neproteče, že jo. No přesně tak, Až nám to protýc prostě, chápeš, nám to zničit naše bunkry, nebo jak, ježiš, to je taková už malá lava, tak ne, to je světlo. To nechám jako světlo tady tu. Možná zhoří, já to dám dřevo, tak, dobrý. Tak jo, kolik mám cobblestoneů? Docela v pohodě, ale potřebuji ho hodně víc. Já vysotám, okej, šulíni. Tam, počkej. Potřebuji hodně víc, tak. Já už tady říkám Iron. Hot topic, ej. Zase hot topicy tam jedete, jo? No, hot topicy. Co to je hot topic, jakoby? Když uděláš to, pec, no. Nějak seklo. Jo, aha. Ty už máš to, Iron? User in your channel timed out. Komu to spadlo? Kukimu. To někomu spadlo! Kuky ryb. Ryb kuky. User entered your channel. Dobrý den, pane Kuky. Dobrý den. Jak vám to spadlo z TeamSpeaku, pane? Jak se má? Možná. Vy tam stahuje nekalé videa, že ano? Že tam stahuješ nekalé videjka? Já tady stahuju Ikonovy fotky z Facebooku.
Jo takhle, hoši, já jsem vás ztratil. Jo, mě až potěšila. Tam, já jsem se vykopal někde tady, dobře. Hot topic, dobře, já budu hned hot topiky. Jo, budu... ty jsi tady ty hot topiku, hej, mohl jsi zvědět u mě hot topic klidně. Tak koukejte, já mám hot topic, ale počkej. Ne, všeho. Jo, dobře. Okay, já se nemůžu dostat do kraftáku, ty lagy jsou neskutečně veliké. Už. Ano, server lagy, nevadí, nevadí, to se nějak, takže se omlouvám za menší lagy, ale to je tak jako serveru, takže v pohodě, guys. To nevadí, to nevadí, to se nějak opraví. Aspoň bude pomalejší ta láva! Ano, to hej, trošku jo, využijem přesně. Ty lagy, ne? No, to doufáme. No, cheaty. No ale hej, já už hej, doufám, že ještě za fluku nepřijde, sakra, já tady mám jablko. No, tak to taky doufám. Jako, už se to blíží podle mě docela. No, podle mě jo. Uvidíme, jako já jsem tomu moc daleko jako nedával. Hej, já mám všechny ty tři materiály. Jaké tři materiály? Ten Arnis, Diorit a ten třetí. Super, já mám ten já svůj. Já si postavím jenom ze stounu. Dobrý jo. Ne? No jo, prostě. Ne? A tak v tom nemá ještě ten já nevím jakože, no nemám, já chci, aby to vypadalo hezky, ale prostě to asi vypadat hezky nebude, no. Musíš se posnažit, ne? Pro ty lajky, ať to lidi hezky lajky, no jo. Tak počkej, už mám jako. I ten andezit. Netopírci jsou nejlepší, ale i kukiášci a ikonáři. Ikoňáci a ikonečky. Ikonky. Ikoňáci, ikonečky. Přesně tak. Ne, jak jim říkáte svým fanouškům? No, ikoňáci, ikonečky, já říkám. Jo? Aha. No, kuky nemá nic. Bude no stačit tak stack těch andezitů, ne? Jo, já si tady dělám ze všeho. Nebo ne? Já mám úplně všechno. To pojdeš až za mnou, tady to můžeš natěžit, jestli chceš. Na ten dobře, barák. Počkej, mě už dochází knupáč, nevadí. Hej, tak jo, hoši, ale měli bysme spěchat. Měli bysme spěchat, fakt že jo, prostě. Už je to docela dlouho, takže už bysme měli začít stavět. Aspoň tak, no. Základní kameny, guys. Hej, prostě aspoň ty základní kameny dáme, ne? Také kobl asi. Jo. Už jdeme nějaký základy, vybrat si lokaci, jdeme na to. Kde jsi tak jdeme, počkej, tak jo, já se tady postavím tak. A jdeme na to. Jdu za tebou, Aťaku. Tady se pojď to. Tak, ještě si tam dám tyhle stony a já si budu vypekat stony, aby jsem to vypadal tak trošku hezky. Nějaký, aha, tak jo, já dolů dám andezit, tak začneme guys, začneme? Jo. Když tak kde ty postavíme? Když dáš čtyři dokopy do kraftáku okolo sebe, tak uděláš ten jakoby upravený. Jo, ten je hezký, ale. Tak no, počkej, to si udělám. Taky mám. Chceš hele, když ještě nějaký? Jestli chceš, tak takovýhle oranžový ti můžu dát a ještě takovýhle tak bílej. Tak klidně, jestli budeš hodnej, tak klidně. Už to tam. O, pá, dobrý. Tak. Tak si těch si můžu udělat taky ty ublazený. Hele, já si ten barák postavím tady takhle nahoře. Co? Good nápad. Tady si postavím ten barák. Dobře, tak já začnu tady trošku víc nahoře, jo? Tady. Ok. Dobře. Tak já budu takový menší. A mám si udělat podlahu, nebo já nevím, jak to máme dělat. Hoši. Já si podlahu udělám ze dřeva. Nějaký hezký baráček. Tak, počkej, baráček. Co uděláme? Já budu být s ikonem. Jo? Tak víte co, já si udělám takhle, takovou kostičku. Hej, tak mi dáš nějakou hlínu, jestli... 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tady kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak. Bude taková kostička, pěkná, no. Já nechci stavit kostičku, že? Co si stavit? Boj v klidu. Hej, my všichni začínáme stejným blokem, si děláš srandu, ne? Cože? Hej, kuchy, zase ty děláš ten zase svůj ten glásovej, nebo jaký děláš? Já nevím, ale já chci trochu změnit, ale já vůbec nevím jak, takže asi tak, no. A nějaký kobl, když vám můžu dát kobl slabě nějak na střechu, jestli budete chtít, guys. Tak já budu takovej v pohodě, no. Jako snad to vydrží ty lávo, proudy, jak tomu říct. Hej, ale ono to tady fakt za chvíli bude, už musíme stavit. No, ale jako fakt, jako no, ještě to nevidíme, Joši, ještě to kolem nás není, takže je to v pohodě. Naštěstí. Fajný. Kolik máš render distance, není, no? Když tak? Já 8, 8 jsem. No, tak já mám víc, tak já ti když tak budu koulovat. Dobře, tak mi když tak řekni, jo? Se teď nebudu měnit, aby to nebylo takové vizuálně nehezké. Ne, tohle když nebude. Počkej, já si ještě musím vyrobit tu sekírku, tak. Kde mám já obhouse? Já ho nevidím. Jo, tohle, já si myslím, že to patří k tobě. Ne. Pozná svůj vlastní dům, hej, to je. To je borec. Hej, nemá to nějaký písek? Písek ne, právě. Shit. A není tady nikde? Jo, jděte tady, jděte tady hned. Jo, tam to je kupa, ty krásy, koukejte na to. No, věřím na to. Tam to je hodně, rychle já si tady připravujte PC na skla, jdeme na to. Okej. Okay. Já mám když 23 koulu, takže. 44 sendů, připravujte PC, guys, jdeme na to. Připravuj PC, je tam moje, takže mi to tam hned hoď, prosím. Hodím ti to tam, brouku. Děkuju moc, práško. A ještě bych mohl něco udělat z toho dřeva, aby to bylo takový hezký.
Ale honem hoší, nemůžeme detaily, nemůžeme detaily. Já už jenom se to už to bude, ale fakt, já se bojím každou chvíli, prostě každé chvíli se no, bojím. No jako už teď tsunami. Je to tak těch 10 minut a to jsme minule přesně měli, hej, takže. No ty kokos, tak my jsme teda dneska, počkej, jak se staví už ty, sakra, oni se vlastně staví jinak, já jsem starý Minecraft ještě uši. Okay, tak, hezky. Hej, jakože mě tady, já to chci designovat, takže já tady těším jako hodně toho dřeva, jakože no, rozhodli, jo. No, ale moc dlouho nedizajnuj. No, ale jako víš co, ono... Ale už dost, hoši, dost designu a jdeme na to. Počkej, já už taky makám. Já to štvu, já to udělám prostě malý ten barák. Já nemůže mi nikdo rychle nějaký kovoslavy. No musíš to malé udělat. Tak detail, aspoň nějaký pěkný maličký detail, tenhle. Hej, rychle, já musím natěž nějaký kobl. Tak. Ty vole. Borci! Slané. Onem, ale fakt, já se toho bojím. Za dvě minuty, máte nějaký, jo? Máte nějakej, ten, to sklo? Tři... Co? Mám u sebe, teď teprve jdu stavět, takže... Hej, jo, tak dobře, tady tak mi potom... Když počkej, nějaký já si udělám plejty. Je tam něco? Taky. Aha, tam nic není. Já jsem teď udělal, já ti dám pak. Máš nějaký, já mám dva skla. Počkej, kolik potřebuješ? Šest, že? Honem, ale, dělej, vypaluj se! Já nemám nic na zdi, já nemám žádný materiál na zdi. Ježiši. Jo, já počkej. Jsem všechno dal atakovi, ataku, tak. Dáš mi ty oranžový, co? Ty oranžový jde. Já mám tři ty šuldo, tady ty mám, no. A tady máš dřevo, když tak. Osm, ne, dřevo jo. Potřebuju, ne! Dřevo mi dej. Nějaký, pár mi dej, tak. Prosím, umírám. dobrý. Tak, 16 dobrý mám, jdu dát sklo a zdrhám. Ty to máš, ej, brácho, ježiš. To nestačí ani za první. Ježiš, to nestíháme, já nemám střechu, hoši. Já nemám, sakra. Tam díru v té střeši. Kde máš? Tak si zadělej. Ne, mě nevyšli ty, skla, ne. Tyž to je vůl. Hej, na, já ti nějaký dám. Tři potřebuju, tři. Na, tady máš 14, klidně, je to jedno. Ty kokos, díky. Já taky potřebuju sklo, ne. Tak pojď sem, pojď ke mně. Palí se ti tam. Tak jo, hoši, už to fakt nestíháme, ale. Počkej, já jsem si dostat nějak na střechu, počkej, čím se dostanu na střechu, já nemám... Hlínou třeba. Počkej, já si musím jako padlínu, ale... Já už jsem nasekal super. Dobrý, tak. Nemám, vůbec. Já nemůžeš mít hlínu. Teď už mám 8, dobrý. Ježiši, já už dělám střechu, ne. Takže jsem za chvilku v cajku, hoši. No ty jo... Máte to už, nebo ne? Já dělám v pohodě, však už to má zadělaný. Ježiši. Jako zadělaný to mám, no. Ale to bude trošku čínský baráček, tak. Počkej, hoši, ale fakt, já už mám střechu, takže už budu stát, ale nemám dveře. Oh. Já ti udělám, ne. Já budu řízový, jestli chceš. Jo, klidně. Ono to udělá ty aby tři, to bylo jo. Esteticky pěkný, ale fakt, už ne. Hoši, tak. Já si tam rychle přemluvuju ty krafťáky, tyhle věci. Tak honem, pojď. Tak dostavíme ještě střechu. Ok, já chceš tady ještě skoro mám. Hej, kde je ta lava už, kde je? Už tady... Hej, kamo, kus, održi se na sebe. Co, už to tam je, hoši. Počkej, ještě to dostavím, počkejte. Já si máte to dostavit, ne? Pojď ještě tady, ale to dřevo zhoří, ne? To je jedno. Ten jdeme do domku, já nemám dveře ještě. Ok, počkej. Nejdeme tě honem. Dveře, já nemám dveře, jo, počkej. Jo, tady, ty máš dveře. Dobře, běžně do domku. Ty kokos, pojď co? Já se ještě kouknu na Kukyho na jeho barák, koukneme se. Tak, pěkný, počkej, stínu to tam zase jít, tak dobrý. Máš to pěkný. Co to no, máš za tak... střechu jako? Hej, já ti oddělám tady tohle, hej, ono to začne docela pomalu, než nám a Kukymu. Aha, dobrý. Ok, beru zpátky. Ty krásu, vidíte tu velkou lávu, já jdu si blíž a budu popřed ní utíkat. Hej, no přesně, a tak koukej na to, hej. Ty brďo, koukej na to. Čupě se pod lávou. Na se, co? Aha, jasně. Ok. Ty koukos, ale já se tak bojím, že to spadne. Hej, počkej, co nedáváš, ty ještě nemáš dostavenou tu střechu, že? No tak já nemám hnedka, ale já to chci zajímat, nevím. Hej, to jdeme pryč, zdrej. Já mám z toho lagy, jak jsi to. Fakt? Pojď, jo, totál. Ukaž, co mám já. Totál lagy. Ježiši. Je tady ten armor stand. Já mám 20, co měl. Tady ten armor stand. Já nemůžu se dostat dovnitř. Dobrý den. Jo, rychle. Můj barák je téměř dostaven. Já to dám, jak věří. Půjde to baráku. Ježiš, tak já se zavřu, nemám tu díru. Hej, budu se chovat normálně, jak právě se na to koukám, jo? Zachovejte paniku. Zachovejte paniku. Ty krása, už to je tady před ním sklem, ale vydrží to? Ne, počkej, ještě ne, ještě on není o tom. Je docela pohoda. Jako ne, dobrý. Jo, je dobrý. Krása, už to je okna, koukněte na to, už to je okna.
Ovlám se za Michelagy, prostě je to náročný docela. Ahoj, Otaku. Ty kokos, už to mám tady. Hej, čau. Já co se stane, když otevřu možná dveře? To neviteče, to by nemělo. Ne, hej, počkej. Ty vole, to se to nevšimlo. Hej, tady to kape, to pálí, Otaku. Shit. Máš to pálí. Au, já mu to pálí, tak. Ty kokos, už máš i ty domek pod tím, hej. Jo. Sakra, kámo, já mám blágy, ale. Já si tady ujám půdu hezky, tak. Ne, ty kokos. Já jsem zastěl udělat verandu, ach jo. Hej, počkej, Kuky, jdeme se k tobě odkopat, okej? Vidí ven, ikone. Jo. Jo, pohoda. Počkej, potka, hej, počkej, já mám tady tu střechu, pojď za mnou, oh. A tak udívej. Ty kokos, počkej. Tu ty vole, o, oh, ty vole, my jsme vlávujem to. To je hustý, tak to jo. Vydrželi to naše baráky teda. Dobrý, hej, tady to neprotýká, dobrý, ale tady to protýká v našem tunelku malém, no. No, to musíme nějak předělat, hej. No, tak jako je to v pohodě, tak co? Co to pálí? Hele, jdeme se přikopat ke Kukimu, já už jsem ho dlouho neviděl a už mě docela chybí jako kámoš, takže. Tak pojď, já jdu, tak pojď. Okej, já mám sakeru, jestli chceš tady, tak. Tak jdeme. Jak dolů? Takhle. Tak už asi dobrý, ne? Jo, ať to na nás ale nekape, že hlavně. Jo, protože to pálí, že jo. Pojď, Kuky, uvidíme, kde seš, nešiftuj, dobrý. Hej, počkej, tady je kejvka, nebo? Jau. Ne, co? Kuky, co já? Dobrý, foje, ne, foje. Ty vidíš? Víte, já to mám tady ten strom. Musím jít ke Kukimu, pojď. Aha, slyším lávu jak svině, hej. Hej, kámo, já tady ještě mám ten strom a ten strom. Oh, tady, jo. Bacha, tady je tráva, tady je tráva. To je tráva, to ne. O, Kuky, kde jsi? No, já jsem tady takhle. Vidíš někde? Tam je. Nešiftuj, Kuky. Blízko. Jo. Já tady mám to, jo, já tady mám potom tu. Kape, to na tebe ataku, pozor, pálí to. Shit, nemám, tady, pojď. Tak, pojď, ne. Ne, dobrý, mám krumpáč. Dej, pojď, kope, už jsme Kukyho. Už můžeme nahoru, nebo ještě ne? Ne, já jo, tak jak mám, dívejte, tady jsem, čau! Čau, Kuky, pojď k tým baráku, pojď. Takhle jdeme. Ježiši, ale rychle, už dělejte, pojďte. Cože, co se to tu děje? Ježiši, co? Co to tu máš? Ne, my jsme pod ním, pojď, on vozil. Ne. Já jsem pod tím, ono to na mě teče. Co jste dělat? Ne, ikone, ne, ne. Co jsi dělat, kde jsi, ikone? A umřel. Já jsem umřel. Ne. Shit, on umřel, koukejte. Ikon umřel, ty kokos. Ikon prostě umřel. Počkejte, to zalilo. Počkej, já nás ne, tam dostanu. Ne, ikone. A to no jo, tak ten je mrtvej. Takže jsme to přežili my dva, Kuky, že jo? Musíme říct, že jsme prostě borci. A teď no, se musíme kouknout, jak to asi vypadá. Pojďte si kouknout ven. Chudák Ikon jako měl dobrý house, ale prostě... měl. Ty vole, to nějak... Ty krás! No, dobrý. Tak to je dobrý, ty vole, hoši. Počká, tak to je dobrá láva. Plavu si v lávě. Ty krásu. Tak tohle je hustý, jako koukněte, jak to velký, hey, tak to bychom nepřežili. A vem si, že tam jsou ty domky. Kde jsou naše jsou ty tam domky, počkej, já si tam zkusím do toho jít. Jo, ty kokos. Jak to je tady, ne? Čau. O, co to je? Počkej, to je můj barák. To je Kuky. Počkej, to je někde ten tunel. Ty, jo, takže nám to vyrželo. Tak jo, doufám, že se vám tohle videjko líbilo, byla to docela pecka, akorát Ikon umřel, je to škoda, ale i tak, dejte tady strašně hodně lajku a doufám, že tady bude nějaký milion. Velký, dobrý a skvělý sledníky. Dejte jim odběr Kukimu i Ikonovi, zaslouží si to, protože jsou borci. Nezapomeňte dát like, popřípadě odebírejte, anebo sdílejte. Já se těším u dalšího videa, nebo u čekoliv, co dělám a... Účet, prosím! Ahoj! Čau! Díky moc, ahoj! Ahoj! Najzajší!